Kdy jsi vlastně našel cestu k cyklistice a k těm triumfům nakonec? No, až hodně pozdě, až ve 20 letech. Já jsem si zvolil potom, samozřejmě musel jsem si zvolit nějakou novou cestu životem po tom úrazu. Jsem věděl, že s dřevěnou nohou těžko budu hrát fotbal za Spartu, když teď je tam spousta hráčů, kteří mají dřevěný obě nohy a jako dobře se tím fotbalem živějí. Nicméně, bohužel, já jsem věděl, že jako na profesionální sport to samozřejmě není, což jsem si tenkrát myslel. Takže jsem se začal věnovat tomu, co mi bylo blízký, a jak mě zajímala ta problematika těch protéz, tak tenkrát po změně režimu já jsem dostal šanci v malé soukromé firmě, která se tenkrát začala rozvíjet, vlastně naučit se designovat a vyrábět ty protézy pro pacienty, kteří mají stejný problém jako já. A mě to strašně bavilo. A myslel jsem si, že tomu se budu věnovat celý život. Jenže ve 20 letech jsem jako pacienta, jednoho z prvních pacientů, dostal právě chlápka, který byl náš první paralympionik. Právě v cyklistice, měl stejný handicap jako já, a tenkrát s tím sportem už končil, bylo mu přes 40, a já jsem najednou viděl prostě nádherného, opáleného, štíhlého chlapa, který je naprostý jako sportovec, možná něco takového, ale on byl pro mě najednou prostě idol a vzor, že to jde, že i vlastně s tou protézou člověk může s tím sportem procestovat celý svět. A hned vlastně od prvního okamžiku, co jsem se s ním začal bavit, a on mi říkal, že se mi bude věnovat, pokud chci, tak já jsem tenkrát vybral veškerou svoji vkladní knížku, veškerý úspory, který jsem měl. Koupil jsem si ze dne na den kolo závodní a začal jsem jezdit na kole. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.